would you stay till the morning light? Or would you follow me? Dobrý den, jmenuji se Jakub Vedral a dnes jsme se potkali ve Strašnicích na Praze 10, kde bych vám rád představil prodej bytu 3+KK v domě tamhle za mnou. Výhodou bytu je, že je jenom 300 metrů od metra Strašnická. Další velkou předností bydlení zrovna v tomhle domě je obchodní dům Byla, který je 50 metrů od bytu. 200 metrů od domu je sportovní areál Gutovka, což je takové relaxační centrum Strašnic, kde se scházejí rodiny a kde je veškeré vybavení pro sportovní vyžití od uramp, lezecké stěny, vodního světa pro děti letního a je tam také restaurace s pizzerií. Tento byt je řešen jako 3KK a má 103 metrů čtverečních. V těsné blízkosti bytu je škola, školka a taky gymnázium Voděradská. Pokud vás tato nabídka zaujala, zavolejte mi. Rád vám ukážu byt i okolí při osobní prohlídce.